Takže čau, dneska tady máme rychlou informačku tady společně s panem Nikšalem. Ahoj. A dneska si popovídáme o zbrusu novém Minecraftovém projektu, který pro vás chystáme. Bude to teda Minecraftový minifilm. Už je tak zhruba z půlky hotov. Tady vám teďka v pozadí budou jezdit scény z toho filmu nějaké a my tady do toho budeme vám něco povídat. Jinak můžete nám i pod tady toto video psát, jestli nějaké otázky, na které bychom klidně, kdyby jich tam bylo hodně, mohli zopovědět v nějakém dalším videu, že jo? Ano. A co bys ještě dodal k tomu, Nixale? Nějaké zajímavosti, nebo jak dlouho by to tak třeba trvalo, ten film, a něco takového? Odhadovaná délka filmu je zhruba 3/4 hodiny až hodina. A to, jak to točíme, protože většinou jeden nemůže, druhému se nechce, třetí je prostě línej. Přesně tak. Tak to točení trvá docela dlouho, no. Ale tady pan Terson, vždycky, když něco natočíme, se to snaží hnedka sestříhat, ať víme, jak se rozvíje dále, takže to je strašně šikovný. A rozhodně se máte na co těšit. Momentálně už na YouTube máme 5 beta verzí tohoto minifilmu, s tím, že vždycky, když se stříhám novou verzi, tak to hnedka uploadovat na YouTube. Je to v neveřejných a pokud by se stalo, že by se ten film líkl, tak samozřejmě to dávám hnedka do soukromých. Jako, co si myslíte o sobě, jakože budete to mít předem? Ne. A jak už tady i říkal Nixal, tak opravdu největší problém je se prostě domluvit s těma určitýma lidma, které zrovna potřebujeme. A ta domluva probíhá tak, že spíš píšeme každému člověku a prostě trvá to strašně dlouho, nejhorší prostě je se domluvit, no. A jinak, určitě se máte na co těšit, bude to velmi dobrý. Samozřejmě budou tam nějaké chybičky, to je samozřejmě jasné, protože nejsme nějací mega profíci. Také je dobré, když z hodinového záznamu, který natočíte, je použitelných 5 minut, no. To je, co si myslím, že je velmi dobré, že? Vidíte, nech se přikivuje, je to hodný chlapec. Odhadem by mohl být tak, do konce měsíce by mohl být, jo, nic neslibujem. A kdyby náhodou ten minifilm nevyšel do tohoto měsíce, nebo prostě bylo by tady pod tím videem hodně komentářů, hodně otázek, tak natočíme nějaké odpovědi. Jo, a tady se mě zbe na kebab. Tak jak se ti líbí tvůj kebab, na který jsem tě určitě pozval? Úplně úžasný, děkuji moc, tento kebab jsem si vždycky přál, je to moje životní láska. Dejte like, těšte se a taky dostanete kebab. Mějte se a zatím, naschledanou. Naschledanou.